A já jsem Naki a vítám z dalšího Robloxu tady s Vendulindou. Ahoj. Dneska tady máme oheň a voda, momentálně jsme si to vyměnili, switchli. Já jsem hezký oheň a Venda je voda. Minule jsme byli obráceni a byla voda, Venda oheň a došli jsme do poloviny tohoto obíčka, kdy jsme na 50. stage ze 100 a vyměnili jsme si to. Jsem na to zvědavá, protože na to nejsem zvyklá, ale myslím si, že nám to půjde. Ale všiml jsi z toho, že já jsem menší jak ty. Jo. Počkej, a když to switchnu, tak jsem zas větší. Takže tady jako dělají to, že holky jsou prostě menší. Hustý. Většinou to tak je, ale občas se stane chyba, kdy dívka je opravdu vysoká. Třeba u nás v práci máme 16-letou dívku, která je žirafa a říkám jí žirafo, ale sluší to. Takže tak máš jen už. Ty už jsi přešel? Ano, já jsem přešel, já nejsem jako ty, že bych spadl dolů. Dobrý, ježiši, tak to je celkem dost nezvyklý. První věc, co mi už teďka štve, jak ta postava je fakt veliká. Víš, že bobří, úplně jak je gigantická, jako. Jo. Mně přijde jako tak fajn, že jsem malej. Že jsi, to věřím, já teďka upřímně nevím zatím, jak mám mít daleko kameru, tak aby mi jakoby ta postava nepřekážela, zní to divně, ale je to tak. Ale asi jsem našla tu správnou velikost, je to teda opravdu trošku dál, jakože to mám dál oddálený, aby mi to nevadilo. A teďka si jako říkám, že je to opravdu trošku nepraktické. Lehce? Když máte jinou postavu. Ježiš, teďko tady můžeš jenom rovně, ty bogo, to je hustý. A tak prosím, já to jako neproskočím. Maky, no tak. To máš takový problémy, bejt oheň. Očividně jo. To není možný. No, jo. No, vidíš to. Tady to projde hezky. Nedělám, bylo to fakt jako nepraktický, byla jsem nějaká veliká a zároveň, jak ještě zvedá ta postava ty ruce, tak to bylo taky dost jako nepraktický. Dobrý, ale vidíte, akorát jsme tady viděli někoho, jak si to switchnul a teďka budeš dělat co? Co budeš teďka dělat? Dobrý, by si to switchnul taky na to druhý, abych se ani vlastně nemůže, on by to spavnulo, že jo, zpátky na tom checkpointu, no. No ano, je to tak. Já doufám, že se vám... To bylo hustý, co to bylo? Jo, já tady někdo lítá. Měl nějaký dement, který lítá s nějakou věcí, což trošku nechápu proč, ale okej. Okay. Je to trošku otravný, jak to až moc jako shiny, ale doufám, že vypadne. Očividně ne. Docela mě začíná štvát, že furt se mi před ksichtem ukazuje, jestli náhodou si nechci dát do favorites tuhletu hru. Zvlášť, když prostě skáču a najednou se to tam objeví a jope, ježiš, má zrovna teď, no. Jo, teď se mi to tam právě taky ukáz. Prostě proč se to ukazuje furt? Teďka jsem myslela, že to přejdu úplně celý, ale očividně ne, tady fakt musím skákat, okej. Okay. Joha, oni to nejsou kole, oni to jsou taky jako válečky malý. Jo, taky nakrájený válce. Musím opatrně, opravdu je to takové úzké, nízké, cokoliv jinýho. Tady, tak tohle je celkem, vypadá celkem hezky. Jo. Ale teda, než ne, trošku se bojím, to já čumte, když vyskočí. Jo. Když skáčete do dálky, tak vás to nezabije, ale když bych vyskočila vejš, jako jenom do vejšky, tak mě to zabilo, ta voda, že jsem se jako štrejchla o ten vršek, což je zajímavý a právě nepraktický, jak jsem vysoká. Nevím, zda by se to povedlo Vendovi, to už teďka jako nevyzkoušíme a celkem mě štve tady ten týpek. No je takový otravený, nevím, proč tady furt jako otravuje takhle filozofka. Já to taky upřímně nechápu a v celku mi je jedno, kdo to je, nebo tak, ale je to dost nepraktický. Já řekla bych, že s Vendou jsme umřeli v oboru. Ne, kurňa, musíme zase nahoru. To je nepraktické. Tak jdeme pomalu. Dobrý. Krása. Hele, zatím dobrý. Asi jako dobrý, mám teda nutkání trošku skákat na to modrý, ale díky bohu, jo, teďka jsem tam šla. Tam jsi to chtěla jít. Já mluvím o tom. Ale asi díky tomu, že vlastně tu postavu máte celou červenou, tak jako asi k tomu, počkej, jak to, jako, jak to tady jako máme dělat. A dík, čau. Hele. Já jsem ti skočil na hlavu a počkej, ty jsi tam taky vyskočila. Jo, já jsem tam vyskočil. Jak? To není fér tohle, to jsem měl dělat jenom já. Nic, no. Ale ty jsi potřeboval pomoc, já ne. To je jedno a nikoho to nezajímá. To je blbý,
co? Já bych řekla, že tuhle tu druhou část budeme mít v celku rychle taky postavenou, v celku rychle dodělanou, kvůli tomu, že tam není nic moc zatím složitého stále, jenom teďka nás tady štve, jakoby ten týpek, co tady lítá, teďka odletěla, doufám, že se jako už nevrátí, budu v to doufat. Zase favorites, běžte s tím do žitě. A ano, tohle je opravdu otravném. Zrovna to ale bylo zase u toho, že jsem mám chcípnul, zase tam byla jako právě láva, že já už jsem mám doskočil přesně do té lávy, já jsem se díky bohu zastavil, no nechápu, proč to vždycky tam vyskočí v moment, kdy to nechceš. Spadl, když to přesně nechceš, no. A takový to, když už vás strašně štvou takový ty ještě za Robuxy, jo, jak vám občas vyskakují ty Robuxový věci, jestli chcete jackpack, že můžete chcete skákat víc a takhle, nebo rychlost. Ne, teďka už to vymysleli tak, novinka, není to Robux, ale nechceš favorite? A já že, nechceš psa? Nechceš, co? No to chce. Ježiši Maria. Tak a Maki, teď jsme tady. Oheň, voda a pes. Je dobrý, že aspoň Venda má toho psa v ruce, protože to by dávalo vcelku smysl, jo? U mě by to bylo asi trošku divný. Asi, že bych ho chtěla možná upéct? Jakože, cože? Jakože jsi chtěla dělat štěkaňátky, jo? Cože jsem chtěla dělat? Štěkanátky. A to je? No, karbanátky ze psa. Jež... já bych čekala jako třeba, já nevím... Štěkbusty, jo, třeba, nebo něco. Štěkbust! Co jsi to vymyslel? Štěkbust! Dobrý, jo, tak to teda slyším poprvé v životě, teda to by mě vůbec nenapadlo, dobrá. A to tvoje co, vole, úplně to stejný. Ne, ještě kanátky, to jsme říkali ještě na základce, prosím tě. Ježišme, tak to vůbec neznám, ale okej. Okay. Já teda znám jenom konský slám a to by asi jako tak stačilo. To se omlouvám, opravdu koně nemám. Jo. No, třeba to tam přijde taky. No proč jít? Tak jakože, no teď nevím, co jsem chtěla říct, ale to nevadí. Psa no. Necháme psem, karbanátky taky necháme karbanátkama, buřty taky. Teoreticky tě... už mám, no, no, na co máš když, chuť. Když o tom mluvíme, bych si dal karbanátky. No, radši o tom přestane mluvit, no. Ty byl tady to ještě tenčí. Je, já jsem taky chcípnul. Ale počkej, to jsem přišel o psa. Tak se vzpomně tak... znova, ne? No ne, ono to nejde, Tomáš, jak máš ty revardy vlevo. Já jsem tak si je můžeš nevzala. Mít jen jednou. Víš, když umřeš, tak už je nemáš. A kdo má psa teď? Ty zvedko, ty jsi ho ukradla. Jo, jdeme na procházku. No proč jsi nechci žádný favorite item, boha. Jestli tam můžeš dokonce vzít i nějaký jetpack, jsem koukal, zkus to jdeš tak, jak to bude fungovat. Rozhodně ne, kvůli tomu, že nechci přijít o psa. Ne. Je jasný, že Vena mě na to láká, protože on si ho dál před videem. A úplně odletěl úplně někam do řití a já to pokoušet jako nebudu. No jako je pravda, že jsem odletěl úplně do hajzlu a vůbec jsem totálně nevěděl, kam jsem to vlastně odletěl a proč mě to úplně totálně odneslo někam. Oh, víte co, teďka se pokusíme neumřít do poslední stage, což já se bojím, že to za chvíli jako pokašlu a chcípnu. Ale 6 stageů bychom to ještě mohli jako zvládnout, teda doufám. Měla bys to zvládnout, protože pokud to nezvládneš, tak ti umře pes. To zní fakt divně, viď? Právě mi teďka umřel. Ne! Psa už se máme, takže teďka už můžu říct kolikrát chci a nemusím se stresovat. Skvělý. No ano, ale tady mám takový divný činky, ohnivé činky. Jsou hrozně divný, jo. Teďka máme, ježiš, tyhle ty stožáry nebo žebříky, na který musíte líst, tak je vždycky tak otravný. Tady tak. Mám jsem spadl do díry. Já jsem do ní spadla, ale nechápu, jak jsem se tam dostala, jo. Ale to nevadí, já chci zkusit, když vlezu sem. Tak, skákání se nevyplatí, protože byste stejně mohli chcípnout. Takže vezmeme klasiku. Já jsem to právě přeskočil, já jsem to chtěl zkusit, kurňa, ježiš, Maria, jsem tam já doskočil. Já právě taky, ale nezvládla jsem to. Umřel jsem. Umřel jsi? To nevadí. Vypadá to na dině. Počkej, jak teďka jako mám projít? Stůj! No, to nevím, měj se. Tady si prostě musíte switchnout, jo? Ne. A jak bych to měla projít?
No nevím, Maki vidí to? Maki cheatuje, tak jo. Dobrý. Nečítuju, ale, no, tak jo, vrace. Vrace. Ne. Dělej. Já už jsem to. Já ti říkám. Je pravda, že to nejde, jo, ale já už jsem to dodělal. Takže vlastně jako, jak to říct, s jednou postavou to nedohrajete. Zase favorite, běžte s tím do řitě. Hoverboard. Dobrý. Co? Máš problém, že jezdím na dvou kolečkách? Rozhodně ne, jako... Když má na favorite, žádný favorite. Kvůli já to říkal teď. Bych dala dislike té hře. Že tohle bylo fakt jako otravný. Dobrý, chápu, že je tady tohle ten plac, jak jsem nikdy na konci to nechápala. V rámci možností mně se to líbilo, je škoda, že jsme si tam nemohli pomáhat, vlastně to dosky, kdybychom si mohli pomoct, tak bylo teďka na té předposlední stage, ale co si bude, když nemáte toho kámoše, který je ten druhej, tak to switchnete a můžete to zahrát. Ale vlastně to dosky za ten oheň, tak byste to jako nemohli dodělat. Což je trošku jako zavádějící, že vlastně to nejde jako dohrát s jednou postavou. Nebo s oběma postava, ano, dej mi medvídka. Takže tak, ale líbilo se mi to. Takže já vůbec... jsem chtěl si sebrat toho psa tam, ale on už tam, on to nejde sebrat, takže je taky problém. Tak to je blbý. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme příště, mějte se krásně a čus. Čus.